Ty mlč, ty páprdo, no ty v tom báloňáku, fotbálu rozumíš, jako za nákladáku. Víte, bou tak nežvaním a radši mažu, jinak se neubráním, pak ti ukážu. V neděli po fotbále, kdo umí, ten umí, hej, vrchní seš pomalej, 6-0 na Rumi. Já bych jim ukázal, na šachtu s níma, dobrý den, sportu zdar, fotbal je prýma. Já,